Dnes uvidíte. Prostě nemůžeš chrápat se svým učitelem, Mileno. Ukryj to! Matěj stojí u stromu v parku a telefonuje. Ale prostě nemůžeš chrápat se svým učitelem, Mileno. Jenže potom k němu přijde naštvaný pán. Můžete se laskavě uklidit ty listy? Počkej, Mileno. Jaký listy? Tyhle listy! Tyhle listy! Jo, myslíte tyhle listy, které spadly ze stromu? Pod stromem se netelefonuje! Váš hlas je tak nepříjemný, že schodil všechny zasraný listy dolů! Prosím vás, pane, je podzim a listy prostě padají. Ukryj to! Z Matěje se stala podřadná uklízečka. Dělej, dělej, dělej! Musím jít, Mileno. Dělej! Mě na zahradu nikdo schazovat listy nebude. Matěj začal uklízet, ale pak tomu idiotovi došlo, že... Počkat, vždyť je to veřejný park! Ta dnešní tupá generace. Přemýšlej, ať nedopadneš jako Matěj. Hashtag mozek. Prosím. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.